Je čas udělat něco pro druhé. Procit, jaké to je, když ty jako velký podpoříš sebe jako malého. Vítejte v milosti. Tak to jsou témata, kterými se budeme teď zaobírat. A první otázka v tomto výkladu zní, jak podpoříš malé. Jak podpoříš malé? Jak podpoříš malé? To jsem zvědavý. Mám tady ta radpona rohlíčka, tak já už si ho míchám. A vytahuji první kartu. Karta vozu. To je vlastně zpráva pro všechny motoristy. Pokud máš auto a víš o někom, kdo ho nemá, buď tu pro toho druhýho, kdo třeba potřebuje pomoct. Vidíme tam pana Rohlíčka, který je na vzdálené hvězdě a nemůže se odtamtud dostat. A pak jsou tu dva astronauti, kteří mají tu možnost ho nějakým způsobem deportovat. Takže pokud máte auto nebo máte něco, co druhému pomůže v tom posunout se. To ještě nemusí být nutně autem, může to být třeba vědomím, třeba jste terapeut a můžete pomoci někomu, kdo terapeutické schopnosti nemá. Nebo jste terapeut a můžete pomoci někomu supervizí, nebo jste spisovatel a můžete pomoci někomu dobrou radou, když píše. Je to v tomhle duchu, že pomáhám jednomu se dostat z místa někam jinam. To auto mi přijde nejpříhodnější samozřejmě v případě vozu. Takže proč to komplikovat? Já nevím, ale že chce být asi chytrý. Takže prosím vás, svezte někoho. Třeba potřebuje zkontrolovat rodiče, který bydlí daleko a nemá se tam jak dostat, třeba to je moc složitý. Já jsem to teď zažil. A taky jsem to v minulosti kolikrát řešil. Teď už auto mám, zaplať pánbů. Tak jsem zase k dispozici pro jiný. Tak. Není to být jako na telefonu, jestli mi rozumíte. Ale když mi to přijde, no tak jo, tak se zvednu, jedu, pomůžu. Čím přispěješ do kruhu společnosti? To je zajímavá otázka. Okovy. Čím přispěju do kruhu společnosti, že ji spoutám okovama? Čím já tak můžu spoutat tu společnost? Čím já ji můžu spoutat? No, je to světlonož okovy, samozřejmě, je to ďábel, ale je to taky světlonož. A mě teď chodí, já můžu společnost spoutat s něčím jako, co je blízké mému srdci. Já nevím, mám teď asi hloupý příklad. A když jsem teď měl svou svatbu, tak jsem ji sdílel se všemi. A přišlo mi po dlouhé době, že se na tom mém Facebooku něco dělo. Jako ve smyslu, ne, že bych si žádal tu pozornost, rozumíte mi? Ale překvapilo mě, kolik jako těch blahopřání se tam objevilo. Přičemž jindy má tam příspěvek 1-2 lajky a tím to končí. A okovy, přičemž v klasické kartě je to ten ďábel, který má svázaný ty dva těma řetězama, tak něčím, čím spojím vlastně ty lidi, mi tam chodí. Jo, tak teď v mém případě to bylo tohle, ale může to být cokoliv jiného. Je tam nějaký druh spojení. Přemýšlím,
přispěju tím, že lidi spojuju. Ale chodí mi, jsem to já, kdo je spojuje. Spojuje svým příběhem. Svou oddaností. Svou touhou. A můžu jim něco nabídnout, protože ďábel je i nějakým způsobem vychytralý. Můžu lidem něco nabídnout. Jako, teď to tak zní divně, ale a napsal jsem knihu Můj neviditelný manžel po té svatbě. To je takový asi příklad, který je hloupý v tom smyslu, že kdo se teď z vás vezme a kdo teď z vás napíše knížku, ale rozumíte mi, jak to myslím. Na jednu stranu mám podpořit malé tím, že je někam svezu, přispět mám tím, že někoho svážu svým příběhem a zároveň něco těm druhým nabídnu. Z čehož můžu mít zisk, ještě mi chodí. Že se zdá, že do kruhu společnosti nemusím vždycky přispívat jako zdarma. Protože když poskytnu něco, co není zdarma, tak druzí mají o čem snít a mají po čem toužit. A může to v nich vzbudit. Důvod, proč tady ještě být. Když mám ještě po čem toužit, mám důvod tady ještě být. A tím můžu přispět do kruhu společnosti, tím, že podpořím tuto touhu. Koho nebo co? Ne, co můžeš udělat pro druhé? Tak, dobře. Když jsme teda teď něco získali, tak co můžu udělat pro druhé? Co můžu udělat pro druhé? Být trochu za blázna. A fakt? Mi teď chodí jakože jo, že to není jakože musím být vážný, mravoličný. To je slovo pomalu. Z filmu Věry Ferbasový. Možná být víc Ferbaska, když už jsme u ní. Být víc rozpustilej, být víc bláznivej. Můžu si to dovolit? Nebo musím být furt zatraceně jako vážný a furt jako všechny poučovat a moralizovat? A jak by to mělo být? Co? No tak, já nevím, no říkají to karty, tak nebíte mě za to. Takové jednoduché odpovědi vlastně dneska, že? Koho nebo co můžeš podpořit? Koho nebo co můžeš podpořit? A vytáhl jsem i druhou. No možná, že koho a nebo co, takže když koho, tak tu první. Podpořit toho, kdo je na cestě, to mi tam chodí znovu, podpořit toho, kdo je na cestě a jehož cesta má i nějaký hlubší smysl. Hlubší smysl třeba je v tom, že ta cesta není jako mírnix-týrnix někam. Ale chodí mi třeba, můžu někoho házet ráno autem do práce. Já sice do práce nechodím, ale ten druhý by tady musel stát hodinu a čekat na autobus a pak na vlak a tak ho tam odvezu. Stejnak můžu. A podpořím ho ve smysluplném cíli. Nebo co můžu podpořit? Nějaký charitativní projekt nebo charitativní záležitost. No protože někoho, ale to není někdo, to je spíš co? Něco, co má málo peněz. Něco, co si nemůže dovolit pustit korunu, i kdyby to bylo sebevýhodnější. Protože v tu chvíli bych třeba si nemohli koupit jídlo. Jo?
Takže co podpořit? Něco, co už je finančně vydřené do dna. Něco takového. A chodí mi pod tou kartou, je to někdo, kdo si neříká o peníze. Je to někdo, kdo už ani nemyslí, že by snad ho mohl někdo podpořit. Jo? Tak. Teď je zásadní otázka. Jak to můžeš udělat? Je zajímavý. Vy to máte udělat, ale teď ještě jako jak? Jako kdybyste to neměli udělat jinak? Jak to tedy udělat? Jak? No. Tohle je hodně zajímavý, protože je to spojené jakoby s dopisováním. Takže jakože jak? Co jde, tak na dálku dopisem. Takže třeba v případě téhle karty poslat peníze dopisem, nebo složenkou, nebo převodem na účet, nebo jo. A tady můžu teda půjčit ještě auto. Když teda já jsem doma, tak půjčím to auto někomu. Tak si ho tady vem na 14 dní a jezdí, já tady do krámu za roh dojdu. A ty si zatím jezdí autem někam do té práce. A co můžeš udělat pro druhé, jak? Na dálku. Třeba, že natočím nějaký videovzkaz. Jo, pobavím toho druhýho nějakým vtipným videovzkazem. A čím přispěju do kruhu společnosti, že někoho svážu na dálku, no, sdílím víc přes sociální sítě a nejsem furt ten, který jenom kouká, co kde kdo druhej přidal, jo. Takže si přiznáme, kdo má na profilu jenom fotku nějaký kytičky a jinak jenom sdílí příspěvky, ale svoji fotografii nebo nic o sobě nezdílí. Jo, třeba z důvodu paranoje úplný. A jak podpoříš malé ten vůz taky na dálku? Chodí mi v tomhle tom případě vůz a páže holí. Tohle může být nějaký transport, deportace, tam mi to chodí jako z větší dálky. To je hodně zajímavé. Jakože z ciziny pomoct někomu se dostat třeba zpátky. No a že tak. Zajímavé vzkazy. Milost se chce projevit právě takto. Tak o tom pouvažujte. No a my se uvidíme v černém kartopádu v pondělí. Tak zatím.